Ahoj, lidé dobří. Dneska oddychové, kratinké videjko. Jako vždy začnu cibulkou. No, tahle se rozjíždí. To mám za to, že jsem si nevzala hřebínek. Dobře mi tak. Chtěla jsem dělat frajerku a nevyšlo mi to. Máme cibulku, byla menší, to stačí, protože se budu snažit dělat jenom jednu porcičku. Tady mám zbytky dvou paprik. Ty si pokrájím na menší kousky. Přihodím k té cibulce, protože smažit to budu spolu zároveň. Prstínek se mi otočil. Teď ještě tu světlou papriku. Přihodím k ostatním. Tak naše papriková směs s cibulkou už se začala smažit. Tak ji necháme nějakou dobu. Posolit můžu už teď. Tady mám jedno vajíčko připravené, tak si ho do té misky vyklepnu a trochu ho prošlehám. Vezmu si na to malinkou dětskou vidličku a trošku takhle to vajíčko našlehám. Tak řekla bych, že paprika má už dost i cibulka. Tady mám něco málo nudliček scezených. Zase jsi nepřipravená.
se v té zelenině úplně ztratily ty nudličky. Kápnu trochu sojovky. Přihodím drobec pažitky. A teď sem vyklopím to vyšlehané vajíčko a musím dělat rychle teď. Musím dělat rychle. Tak. Vypínám plotínku. Máme hotovo. Zeleninové nudličky. Nebo paprikové nudličky. Ono je to jedno, paprika je zelenina, takže jsem se moc nespletla. Můžu odstavit. No. Odpusťte rumplování. Máme hotovo. Tady máme porcičku našich paprikových nudliček. A vyšlo to akorát takhle na tu jednu porci. Dobrou chuť!